Den po jmenování vlády politické vášně neopadají. Vedení sociální demokracie pod tlakem, aby trvalo na jmenování kandidáta na ministra zahraničních věcí. V jaké pozici je prezident republiky a jak se drží ústavy? Kam až může zasáhnout soudní moc a co všechno může znamenat čím dál častější volání po rychlejším soudním řízení? I o tom budeme mluvit v dnešním interview. Přišel předseda Ústavního soudu Pavel Rychetský. Děkuji za to, hezký podvečer. Hezký večer. Vy jste měl tento týden schůzku s předsedou Nejvyššího správního soudu, s předsedou Nejvyššího soudu u prezidenta republiky. Pane předsedo, proč jste o tu schůzku stáli a co jste si z ní odnesl? Pan prezident jmenuje všechny soudce v republice, jmenuje všechny funkcionáře soudů a také jmenuje ústavní soud. A znamená to, že přece jenom fungování spravedlnosti v zemi je věc, která si myslím, by neměla být mimo zájem hlavy státu a považovali jsme společně všichni tři za vhodné vždycky jednou za čas, nešlo o nic, co by bylo aktuální, co by bylo potřeba okamžitě řešit. Považovali jsme docela za vhodné, abychom při takové schůzce mu nastínili svůj obraz justice a jejich problémů. Zajímavé bylo, že ta schůzka začala tím, že pan prezident říkal, včera jsem tady měl budoucí ministryni paní Malou a shodli jsme se na tom, že to je škoda, že to nebylo v opačném pořadí, protože by měl přece jenom takovou lepší situaci. Myslíte, kdyby se měl rozhodovat o tom, zdali by jmenoval paní Malou? Ne, ale že by přece jenom znal přesněji tu problematiku, kterou s ní jako s budoucí tehdy ministryní spravedlnosti projednával. V pohledu na justici se s prezidentem shodnete? Pan prezident použil slova, já jsem poučený laik, vy jste odborníci. Fakt je, že má dost přesný přehled, nikoli o justici jako systému, ale abych tam řekl o karambolech v justici. A ty nám samozřejmě nezapomněl zmínit, ať to je v některých případech příliš okatě velká délka řízení a chtěl od nás vysvětlení, ať to jsou jiné kauzy, které sleduje a zajímají, jako je OKD. Ale další kauzy, promiňte, zajímají prezidenta republiky, když se ptá těch nejvyšších představitelů? Tak já si je nebudu schopen všechny postupně vybavit, ale samozřejmě, že ho nejvíc skutečně trápí ta oblast trestního práva, ve které u těch mediálně sledovaných kauz dochází někdy k průtahům, které nemůže jaksi normální občan, jak on říkal, poučený laik nebo dokonce nepoučený, není schopen pochopit. A já jsem si vědom toho, že i pro nás by nebylo ani slušné říct, že je všechno v pořádku a že jaksi nejde o nepřiměřené průtahy. Není to pravda. Jsou oblasti, ve kterých justice ještě pořád má podle mého soudu jisté dluhy. Otevřeně řečeno, jsem si uvědomil, že to je přesně za 2 měsíce 15 let, co jsem odešel z té funkce ministra spravedlnosti. A když se podíváte na těch 15 let, tak se bohužel v těch zásadních systémových věcech nezměnilo nic. Máme pořád stejné procesní předpisy, které jsou staré víc než půl století. A čím je to vina? Je to vina těch, kdo řídili například ministerstvo spravedlnosti? Je to vina politické reprezentace? No tak nepochybně odpovědnost za takové systémové změny, které nelze provést bez jiné cesty než nových zákonů, nové úpravy, to je odpovědnost, kterou nese výkonná moc spolu se zákonodárnou. Tady je soudní moc bezmocná, protože nemá zákonodárnou iniciativu, nemá dokonce ani žádnou svou reprezentaci, která by vedla dialog se zákonodárnou mocí s vládou.
Tady je skutečně ta obecná justice v situaci, kdy v podstatě musí doufat, že prostřednictvím svého ministra spravedlnosti dokáže výrazným způsobem ovlivnit směřování zákonodárné iniciativy, exekutivy a rozhodování parlamentu. Tuhle roli by, promiňte, měla plnit například Nejvyšší rada soudnictví. Je teď vůbec to české prostředí nastaveno tak, že ta rada vznikne v nějaké dohledné době? Protože hovořil o tom už bývalý ministr, hovoří teď o tom současná ministryně, ale také to trvá roky. To jsme si naivně mysleli, že je nejvhodnější situace před dneska už zhruba 5 lety. Už premiér Nečas při schůzce právě s předsedy, protože mě se přece jenom ta otázka justice netýká, my jsme mimo, sliboval, že vláda se přičiní o zřízení jakéhosi orgánu reprezentujícího soudní moc. Ta vláda Slávka Sobotky, ta to měla přímo v programovém prohlášení. Prezident Zeman, co já pamatuju, to vždycky podporoval i předvčírem při tom jednání. A jako důvody, proč se to v tom minulém funkčním období nepodařilo, by bylo možno pojmenovat, nebylo by to zcela slušné, ale fakt je, že pan ministr Pelikán byl odpůrcem této změny. On totiž je třeba si uvědomit, že celá léta je spor dvou koncepcí. Koncepce, kterou jsem zastával a zastávali Otakar Motejl, který byl přede mnou tím ministrem, že ministerstvo spravedlnosti se má starat, promiňte mi, že to tak řeknu, o hadry na podlahu. Prostě o to, aby soudy mohly fungovat, aby se tam svítilo, aby se tam topilo, aby měli kvalitní jak finanční, tak materiální zabezpečení. A pak se má starat o vězeňství, to v plném rozsahu. Ale řada ministrů má prostě pocit, že se nemůže vzdát té kompetence, které mají v celé té soudní soustavě, která má být nezávislá. Speciálně právě na výkonné moci má být nezávislá. A velmi těžko tento posun, který prodělali v Evropě v druhé polovině minulého století, kromě Německa a Rakouska, všechny státy vytvořili, když jsou 3 moci ve státě, tak teda by měly mít všechny 3 moci nějakou reprezentaci, tak u nás se to nepodařilo a na otázku, jestli teď je vhodná chvíle byla vždycky, ale nevím, otázka, jestli je vhodná situace. Ptám se na to i proto, že například bývalý prezident nazýval soudní moc soudcokracií, takže to prostředí asi nebylo vám příliš nakloněné. Pravda je, že jsem zažil všechny tři prezidenty a s prezidentem Klausem to bylo nejtěžší. Když jste zmiňoval bývalého ministra spravedlnosti Roberta Pelikána, tak já bych teď ráda ocitovala jeden jeho výrok, který se týká právě procesních předpisů, když říká, že výrazně vzrostla také délka prvostupňových trestních řízení, a to z předloňských 396 na 480 dní. To je jeden z údajů, který nám nedělá radost. Ukazuje to, že obhájci se učí prodlužovat a komplikovat řízení. Bude zřejmě nezbytná nějaká zásadnější změna procesních předpisů k tomu, aby se věci nemohly takto protahovat. Pane předsedo, co si pod tímto výrokem představujete vy? Protože já si to představuji tak, že obhájce je tady od toho, aby chránil právo svého klienta, účastníkům řízení zákony umožní podávat opravné prostředky. Jaká zásadnější změna procesních předpisů by mohla nastat tak, aby nebyla ohrožena pozice účastníka řízení? Tak asi je třeba rozlišit oblast trestního řízení a netrestního, to jest občanskoprávního, civilního, obchodního a podobně. V trestním řízení je třeba si uvědomit, že až do té listopadové revoluce, ještě nějakou dobu poté, jsme měli vlastně inkviziční proces. To se trestalo velmi rychle. Šlo to hned a práva obhajoby byla formální, abych tak řekl.
a uznávám i sebe kriticky, že jsem byl v těch vládách právě odpovědný za legislativu. Ta změna, která se udělala celou řadou neustálých novelizací směrem k posilování práv nejen tedy té druhé strany, aby to byl kontradiktorní proces, kde jsou si rovny prokurátor, žalobce a ten obžalovaný, ale i práv třetí skupiny poškozených, tak jsme v této zemi udělali tolik změn, které sice posílily práva tedy obžalovaných a obviněných, zejména v té fázi přípravné trestního řízení, ale vůbec nenapomohly efektivitě soudního řízení. Já v té oblasti trestního práva upřímně řečeno se necítím být ten, kdo ví, zná ten recept, jak zrychlit trestní řízení, ale ještě stále si myslím, to, co razil Otakar Motejl, ještě víc posílit prvky, říká se tomu anglosaského procesu, jinými slovy, ne aby vyšetřování před policií trvalo léta, aby ta policie všechny důkazy provedla. A pak vlastně, a tak to bylo za minulého režimu, a ten soud to dostal už s mašličkou převázané, abych to řekl, rozhodnuté. A to je velmi obtížné, protože my máme úplně jinou situaci, než tady byla po staletí. Máme nesmírně sofistikovanou trestnou činnost v oblasti hospodářské kriminality, finanční kriminality. A víte, ani policisté, ani státní zástupci, ani soudci nestihli v těch dostihách se to naučit dřív, než ti, kteří se pohybují v té oblasti, včetně specialistů a advokátů. Já vám řeknu jenom jednu věc. Tam se na to i proto, promiňte, protože mě zajímá právě ta přímá souvislost toho výroku s tím, že se obhájci naučili prodlužovat proces. Nemůže ta teze být v něčem, dejme tomu, nebezpečná, když tady slyšíme neustále tedy volání po změně předpisů tak, aby soudní proces nemohl trvat příliš dlouho? Tak ty předpisy se musí změnit. Ty jsou prostě nepochybně oba procesní předpisy jsou dnes už stovkami novelizací za těch 29 let od listopadu 89 tak sflikované, že to není celistvý předpis, který by sloužil ne soudcům, ne prokurátorům nebo policistům, ale který by sloužil v civilu těm účastníkům řízení a v trestu, který by sloužil, já to řeknu trochu vznešeně, spravedlnosti. Zrovna ji vidím. Spravedlnosti, která je spravedlivá jenom tehdy, je-li rychlá a efektivní. Vzhledem k téhle souvislosti by mě zajímalo, co si jako předseda Ústavního soudu myslíte o výroku nové ministryně spravedlnosti, pane předsedo, která uvedla, co brání tomu, aby se řešení kauzy Čapí hnízdo posunulo o 4 roky nebo prostě do doby, než budou nové volby, co se stane. Je to podle vás výrok, který je hoden ministryně spravedlnosti? Protože nikdo v této zemi si nemůže přeci vybírat, kdy se spustí nebo zastaví nebo jak se odloží trestní řízení. Moje odpověď je jednoduchá. V té době nebyla ministryně spravedlnosti, byla politička, hájila zájmy jedné politické strany svého, abych to řekl, představitele politické strany. A byl to výrok, který mohu hodnotit jenom jako výrok z politické oblasti a to nás, kteří tedy se pojíme v té oblasti aplikace ústavy a práva, nemůže zajímat. Z hlediska právního to je samozřejmě výrok, který neobstojí, protože žijeme ve státě, kde platí zásada legality a oficiality. Je povinností orgánu trestního řízení bez ohledu na to, o koho jde. Každé skutky, které jsou považovány za trestný čin, efektivně a rychle stíhat. Česko má nově jmenovanou vládu od včera. Konečně tedy nemá vládu v demisi. Bylo to únosně dlouhé období? A nebo ne? Tak. Teďka už snad se k tomu mohu vyslovit. Já jsem se dlouho na tyto otázky zdržoval odpovědi, protože se mohlo stát, že by musel ústavní soud na to odpovědět. Že by tedy se zbouřila poslanecká sněmovna, že si přemít vládu s důvěrou, obrátila by se na nás a podobně. To se nestalo, vládu máme.
jestli s důvěrou se dovíme zanedlouho, nebo jestli se dostaneme do podobné situace, v jaké jsme dlouho byli. Nechci zatěžovat vás a všechny posluchače, ale fakt je, že v této zemi je tradice víc než 100 let, vlastně 100 let od vzniku Československa, takzvané parlamentní demokracie s proporcionálním volebním systémem, to zná ústava, vždycky předpokládala, že vláda bude barevná, že nebude jednobarevná, že se bude těžko sestavovat většinová koalice v té poslanecké sněmovně. Když si vemte, kolik let, jenom fakt existence komunistického klubu způsobovala, že zúžila ten prostor na možnou koalici a těžko se hledali ty koalice. Teď najednou ten prostor se zase rozšířil a najednou se komunistická strana dostala, abych tak řekl, do řady s ostatními. A přesto to... Promiňte, když to zmiňujete už teď, tak taková situace tady od listopadu nebyla. Nebyla. Jak vy to vnímáte, to složení nové vlády i nové poslanecké sněmovny, kdy sledujeme tedy novou vládu, která bude žádat o podporu komunistů, zároveň ale také sledujeme, jakým způsobem funguje hlasovací trojice ANO, KSČM a také SPD? No tak já předpokládám, že se mě otázka. Neptáte jako předsedy ústavního soudu, ale dnes už svým způsobem jako jakéhosi veterána a pamětníka, který se pohyboval léta právě v této oblasti. Jednou ta změna asi musela nastat. Děkujeme. Já jsem předpokládal, že ta změna bude v té poloze opačné, že se zreformuje ta strana. Že buď to zanikne, anebo přijme ty ideály a principy a zásady, které jsou vlastní, dneska se s oblibou říká liberální demokracii, on to je trochu široký termín, ale já říkám demokratickému právnímu státu. A místo toho se změnila ta politická scéna, ale ne z její vůle, ale z vůle voličů. To prostě nemůžeme přehlížet. A můžeme svým způsobem hledat příčiny, protože ta změna není pozitivní, ale nemůžeme za to vinit ani voliče, ani ty politické subjekty, o kterých jsme si mysleli, jeden jste před chvíli zmínila, že se nemůžou objevit jako reálný partner na půdě nejvrcholného zákonodárného sboru. Je to pro vás klamání, když říkáte, není to pozitivní změna? No tak samozřejmě, ale říkám, musíme přemýšlet o tom, proč se to děje. Nejenom u nás, ale děje se to v sousedním Německu. Nemluvě o tom, co se děje v Polsku a Maďarsku, tam to je mnohem horší. Takže to je krize naší civilizace a tu odpovědnost za to nenesou nějaké v uvozovkách extremistické nebo radikální síly. Ale naopak ty tradiční síly, že jim ujel vlak, že nebyli schopni na tu společenskou situaci reagovat. A to teda už se vrátíme radši. Vrátíme se zpátky k tomu, jak bude vypadat budoucí vláda nebo vláda, která vzniká, vláda, která bude žádat o důvěru. Je tady stále prezidentem odmítaný kandidát na post ministra zahraničních věcí. Pane předsedo, jmenování navrženého ministra premiérem je podle vás možnost anebo povinnost ze strany prezidenta? Teď jsem několik měsíců nebo měsíc, co se to jméno a ta reakce pana prezidenta objevila, odmítal na to odpovědět, protože nebylo možno vyloučit, že na to bude muset odpovídat ústavní soud. Takže moje odpověď bude obecná, protože to stále ještě to riziko existuje. Drtivá část akademické scény, která se zabývá konstitucionalismem, ústavním právem a interpretací a výkladem naší ústavy, je toho názoru, že prezident je vázán návrhem premiéra a že může jenom výjimečně odmítnout, jmenovat, ale to je takový extrém, který nepřipadá v úvahu. Prostě, že by byl navržen za ministra někdo, kdo není absolutně způsobilý vůbec zastávat jakoukoliv veřejnou funkci. Například, kdyby byl ve výkonu trestu, nebo kdyby byl nesvéprávný. Prostě skutečně absolutní extrém. Jinak jsou prezidenti zcela vázáni
tím, co jim jiný jmenovaný předseda vlády navrhne. A je třeba říct si, že proto žádný prezident, ani Václav Havel, ani Václav Klaus, ani Miloš Zeman nemenovali premiéra, dokud si s ním nedohodli, kdo v té vládě bude sedět. A místo toho používali institut, který v ústavě nenajdeme. Pověřením, jednáním o vládě. To v ústavě není. A tím si vytváří ten politický prostor. Ano, ale já to neodsuzuju. Jo, prostě stala se z toho ústavní praxe a rozhodně se nedá říct. Prostě nechtěli ztratit vliv na složení vlády, kterou pak jmenují. A je to taky proto, že až do vzniku České republiky a platné ústavy měli naopak prezidenti oni tu pravomoc, jak si sestaví vládu. A nikdo jim do toho nemohl mluvit. A teď se to najednou změnilo. Z jakých okolností podle vás dávalo smysl kvůli nejmenování ministra vyvolat spor u ústavního soudu mezi ústavními institucemi? Tak teď teda mluvím opravdu za tu funkci, kterou už 15 let zastávám. My nemáme radost z toho, že čas od času musíme řešit politické spory, které by měly být, abych to řekl, v kultivované společnosti řešeny dialogem na politické úrovni a neměly být přehazovány na ústavní soud. Jsou-li přehozeny, musíme prostě rozhodnout. I při vědomím toho, že naše rozhodnutí má někdy velice krutý politický dopad. To se nedá nic dělat. Já si, a teďka a přesně prosím, ta kauza otázku, jmenování, na to není precedens. A možná, že tomu nebudete věřit, ale těch 15 soudců ústavního soudu nikdy ani při neformálním sezení to na nečisto nevyzkoušelo. Diskuzi o tom, jak bychom rozhodli, jak by kdo z nás hlasoval. Protože to nikdy nebylo potřeba, protože to vždycky nakonec dopadlo po nějakém souladu mezi premiérem a prezidentem. Jistá míra zdrženlivosti, ale přitom z těch 15 soudců část, třeba já, jsem byl jedním ze spoluautorů komentáře k ústavě, jsme svůj názor v těch komentářích vyjádřili. Jiná část ne. A já si opravdu netroufám odhadovat, jak by to dopadlo, ale hlavně tam má odpověď v tom, že bych nebyl rád, kdyby tento politický konflikt měl být zase záviset na rozhodnutí ústavního soudu. A víte proč? Ústavní soud je jediný soud v této zemi, jehož rozhodnutí nelze žádnou exekucí vynutit. Jenom sílou jeho autority, jenom sílou toho jeho odůvodnění se prosazují. A zatím byla všechna naše rozhodnutí respektována. A dovedu si představit, jaká by byla situace a kde si, nechci jmenovat Maďarsko, Polsko, to bylo nedávno, co by se stalo, kdyby ústavní soud rozhodl a ta politická reprezentace se rozhodla to ignorovat, nerespektovat. Já si myslím, že nám to nehrozí, i když vidíme země, kde se to stalo. No a v Turecku dokonce je několik soudců ústavního soudu zavřených ve vězení. A vy jste patřil právě mezi ty, kdo se ozval kvůli politickým reformám. Justice v Polsku, říkáte, nehrozí. Jste si jistý tím, že ten vývoj, tak jak ho sledujeme, opravdu nesměřuje k tomu, že se porušují některé zásady nebo principy, které jsme si tady za těch posledních 25 let, dejme tomu, vytvořili? Já se snažím stále, ačkoliv jsem celoživotní skeptik, tak se snažím být optimista. Jsem přesvědčen, že ten náš systém, který jsme vytvářeli po tom roce 89, je snad natolik robustní a imunní, podle mě díky právě ústavě, kterou máme, že odolá případným snahám, které určitě přijdou. Kam budou mířit ty snahy, podle vašeho odhadu? No tak to skutečně vidíme. Tak nebude to ta turecká cesta. Prostě naštěstí žádný Erdogan se u nás neobjevuje. A nehledě k tomu, že u nás tedy žádný jednotlivec ani prezident republiky nemá takové kompetence. A bez změny ústavy je nemůže mít. Ale skutečně se může stát, že převáží v zákonodárném sboru, a to jsou ti, kteří tvoří zákony, že převáží tendence přijímat zákony, které začnou výrazně omezovat svobodu jednotlivce pod
praporem boje proti terorismu a podobně. A vidíme to už v celé Evropské unii a je to velice citlivá záležitost. Mám tím na mysli odposlechy občanů, sledování jejich komunikace a podobně. A v tu chvíli bude právě ústavní soud ten, který bude poslední možnou brzdou, aby takové zákony prostě zrušil. A o to více bude záležet na jeho složení. To máte pravdu. Říká předseda Ústavního soudu Pavel Rychetský, který přišel do dnešního interview. Já vám za to děkuju. Já také děkuji a hezký večer.